Počátkem ledna se objevila v médiích krátká zpráva, že sportovec z Kopřivnice Tomáš Vrzal míří na mistrovství světa. Vloni vyhrál na mistrovství republiky v paralukostřelbě a zanedlouho bude nejen naše město reprezentovat na mistrovství v Dubaji. Pojďme se tedy podívat, jak se připravuje. Tomáš Vrzal je bývalým cyklistou, který při tréninku před několika lety utrpěl při dopravní nehodě vážný úraz s doživotními následky. Po upoutání na invalidní vozík se však nevzdal a sportu se aktivně věnuje dále. Paralukostřelbou se zabývá od roku 2019. Stala se novým smyslem jeho života. Vloni se stal mistrem České republiky a lukostřelecký svaz jej vzal pod svá křídla. Na tu nominaci jsem se pravděpodobně dostal tím svým přístupem, jak přistupuji k lukostřelbě. Svými výkony, které jsem podával. Loni jsem vyhrál mistrovství České republiky a to byl asi ten hlavní impuls, kdy mě Český lukostřelecký svaz nominoval na mistrovství světa. Tomáš Vrzal je dle odborníků novým talentem a vzorem pro všechny ostatní, kterým život přichystal podobné překážky. K luku se dostala náhodou při setkání s handicapovanou střelkyní Lenkou Kuncovou z Frenštátu pod Radhoštěm. Dala mi nějaké informace, že to mám zvážit, jestli chci střílet a že by mi domluvila trénink v Praze. V ten okamžik jsem to okamžitě zavrhl, protože jsem měl poměrně velké zdravotní problémy, měl jsem hodně bolesti, psychicky jsem taky na tom nebyl úplně nejlépe a vidina toho, že bych dělal nějaký sport, byla ve mně úplně uzamčena. Změnilo se to po příchodu domů, kdy jsem tuhle skutečnost probral se svými přáteli, kteří mě v tom podpořili, nabídli mi určitou pomoc. A na základě teda jejich nabídky jsem začal střílet. Za teplého počasí Tomáš trénuje na hřišti základní školy 17. listopadu. Nyní v zimě se na mistrovství světa připravuje ve sklepě, v paneláku, kde bydlí. Tam trénuje techniku na krátkou vzdálenost či střelbu na 18 metrů. Bohužel hala na 50 metrů, kterou by potřeboval, v okolí není dostupná. Absolvoval jsem teďka dvě soustředění v Nymburce ve sportovním centru, kde jsem byl pozván českým parasportem. Tak ty soustředění mi hodně pomohly. Samozřejmě bych jich potřeboval víc, protože v tom sklepě to není úplně ideální, ale jsem rád aspoň za tento prostor. Trénuju sám, nemám trenéra. Vlastně mi nepomáhá nikdo. Musím si pomoct sám. Tady ve fitness centru se mnou spolupracuju s Danem Buskem, který je mi trenérem a zároveň i asistentem, protože bez jeho pomoci bych ten trénink tady nezvládal. Do Dubaje odcestuje Tomáš se 13členou výpravou s trenérem, terapeutem a dalšími lukostřelci. Konkurence bude dle očekávání velmi silná. Je tam spousta dobrých střelců, ať už z Ameriky, z Turecka, z Itálie, takže ta konkurence bude neskutečná. Z české reprezentace tam bude největší favorit David Rahonínský, který loni na paralympiádě získal zlatou medaili a v mix týmu se Šárkou Musilovou stříbrnou medaili. Oni jsou v jiné kategorii, oni jsou v kategorii V1. Ty kategorie jsou rozděleny vlastně do třech skupin. V1 jsou lidé, kteří mají postižené všechny čtyři končetiny. Já jsem v kategorii Open, to jsou lidé, kteří mají postiženou jednu a dvě končetiny. A pak je třetí kategorie, tam jsou zrakově postižení. Městská rada podporuje nadějného lukostřelce a odsouhlasila symbolickou finanční podporu na cestu na šampionát ve výši 10 000 korun. Celou tu částku, kterou jsem potřeboval zaplatit na mistrovství světa, se mi podařilo sehnat, takže i díky městu Kopřivnice a skvělým lidem kolem se mi podařilo tyto peníze získat. Mistrovství světa v paralukostřelbě v Dubaji se koná od 19. do 27. února.